přátelé, kteří máte rádi krásnou hudbu, krásný svět, kteří máte rádi sebe rádi. Vítejte v našem liturgickém kostele. Teď nám běží třetí adventní týden a už za týden budou Vánoce. Takže sílí ta atmosféra. Atmosféra, která bychom se měli navzájem obdarovat. A sebe rád vás chce obdarovat tím, co pro vás pro tuto chvíli nastudovali. Být spolu s orchestrem Západní umělecké školy zde v Liberci. Te všichni srdečně vítáme. Přeji vám krásný zážitek umělecký i duchovní. Předávám slovo. Krásný večer, dámy a pánové, příznivci Severáčku. Jsme velmi rádi, že vás můžeme přivítat na první zahraničních koncertů. A děkuji panu Faráči, že vám měla dovolit slovo. Nebudu dlouho mluvit, protože doufám, že to vše podstatné je nehudba. Na úvod hodí je Kristus nám už dnes. Ježíš se narodil, sláva. První část z cyklu ceremonie Okeros anglického skladatele Benjamina na hudbu. A nyní skladba českého skladatele Jana Kampána Vojenského pro Rangel Pucelí, taktéž s vánočním textem. Zvěte pro sám. A poté přijde náš komorní učitel Severáčku se dvěma českými kantilénami, které krásně upravil Jiroslav Hejnář.
Thank you.
Matvej, doběž k